Takže ahoj, jdeme pánové, dneska budeme hrát tady tu hru, ale je vás ahoj, to je další hra. Budu asi natáčet každý tady tu hru v Robloxu, ano, jsem úplně Robloxu, jo. Pán Robloxář, mi říkejte a prostě jako to. Toto je banána, jestli to poznali, banána. Tady je nějaký banán. Takže teď se jenom počkáme, aby tady byly víc lidí. Ano, jdeme první. A budou tady. Takže jenom... No, takže nic, no. A jestli byste chtěli ještě další díl, tak mi dejte aspoň tak 10 000, nebo vás najdu a budu, víte co, brčet. Hej, je banána. Banána. Je, banána. Nedělejte banána. Vy baňáni. Já tu hru budu natáčet každý víkend. Ne, každý víkend. Intro, ne? Do tady toho. Nějaký intro musíme udělat. Abyste mohli dávat čilejky. To mi plán, hele. Banán. Takže banán. Ale ona se už rozdělili. Banán. Nějaká holka. Ona mě asi znáhala. Budu tedy natáčet každý víkend. Já jsem Robloxa postavil, prostě nevím, co to je. Banana. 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 Takže jdeme, možná jsem naspěl. No. Ještě jsme tady. Sakra. Si musíme hodně počkat. Bye bye. Bye bye. A na konci bude nějaký intro prostě. Jsme tady hráli. Víš čau. Nic se ještě tady neděje. Nic se ještě tady neděje, takže já jsem taky jako žlutý, já jsem taky jako banán. Koukejte, já jsem taky banán. Banánek 02. 8 minut. Ne, 8 hodin. No už. Tak to tolik zabil. Ano, to tolik zabil, kam. Jo. Tady se jmenuje nějak jinak, jo, to by něco. Jsem jako youtuber, víš co. Jsem youtuberko. Jsi nejlepší, jo. Takže teď si můžeme zvolit mapu, třeba tady tu mapu. A teď si můžeme zvolit třeba
toho debila. Ale, když teď jdeme hrát, vy mi dejte aspoň tak 10 000 lajků. O, já jsem jsem banána. Já jsem banán. Já jsem ten banán. S pacikem. Jsem banán z placu. Jsem banán z placu a vůbec nechlasný. Jsem banán z placu a vůbec nechlasný. Já vím, že teď vidíte asi zeleně. Nic ale absolutně nevidím. Nic, ale absolutně nic nevidím. Ty debil, kámo. Jsem banán. Ty máš být závislá na mým banánem. Ty banáne. Tady si, ty svině, má. Ty si tam, jo, ty si tam. Tak to počkej. Ježiš, to jo. Mám. Banana. Takže já jsem pohrál banána. Já jsem byl banán. Ty banáne. Jo. Promiňte, že jsem byl banán. Pomalej. Já si můžu taky být pomalej. Takže teďkom, já nevím, kdo bude banán, kámo. Já nevím, kdo bude banán. Takže třeba... Než já budu zase banán. Já už nechci být banán. No a tady nic nevidím. Já se můžu schovat do tříně vlastně.
Mě tady vidíte, jo. Větříny. Come on, ne. Takže nic, takže... Tak jsem chcípl. Takže nic. Tak jsem chcípl. To je manželství. Takže čau. Čau. Ty máš být závislá na mým banánem. Ja som babika, čo ma vypíka. Cecky mám z plastu, po botoxe